sur the first one. Oh!
Yes, Buddha. Včera. No jo, to je škoda. Jo, paráda. Thank you.
Jsem neviděla, co tady půjde. Já jsem teď po jakém venku. A že bych chodit pátky. Čili jsi tam běž na trénink. Tak mě bude postavit, nebudu dát tam a proč, protože mě budu na tréninky, kdo už si lidi. Ona to mě tačí. Říkám jenom pravdu, Verčo. Dobře. Ježišmarja, co podle. A on to výsledek taky, no. Ahoj. Je škoda. Oh,
Thank you.
Jo. Jaj, škoda.
spolehli. Vidíte, já píšu, že se to nás vážit. Ale já to pěkně vykonávám. Na papíru. Na papíru. Trošku krásně to. Ježíš. Je. Ježíš Maria. No. Да.
Dai! No! Yeah. Dobrze, aspoň tak. Nechaj.
Sì, va. Maria, devi iniziare l'atto. Devi iniziare l'atto. No, togli. Grazie.
Jo, jasný. Zdravější, no, to je prostě prostě. Ne. Thank you.
Já nevím, já jsem to neviděla. Tam byl ten svět, já jsem to pořád neviděl. Vyvrkla. Thank you.
doskok! Ještě! Doskok! No! Ne, kde to dělej! Ježišmarja, prosím. Kdy trošku přidala, vič? Kdo měl? Ježiš. Nemíš běhat nebo co? Byla škoda. Byla škoda, mohla přihrát. No, vidět, jak je to větší hra je! Hajte, Elky! To byl najít. Dlouhý. Ne dlouhý, no jo, ale dobře. No! Děčín jeden! Děčín! Škoda, škoda, to byla škoda. Holky, jeden děčí! Nejdou si promíš, nejdou, nejdou. Holky, jeden děčí! No běž si promíč. Proč ho nezdala? Mohla po něm hrát. Kdy šahla na něj. No! Jej! Da.
Holky, jeden Děčín! Jo! No, pěkný. No. No! No! Škoda. No. Dobře. Yeah.
sono arrivata. No. No. Ok, era MDC! Doskok, no. Proč to rozskakujou? Holky, jedem děčí! Dobře.
No, házdej! Ježišmarja, no! Ty bláho, je to možný? Dobře! Jo! Pozor! No. No a jeď! Dobrý. Ty bláho. Je to možný. Je to možný. Jo, pěkný tlak udělali. Jo, no a konec, no. Pozdě. Jo. Ještě jednu čtvrtinku. Pět minut, tak. Do školy to chce, ne? To mám on bez toho.